Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, jsme v Činkáren Čambal u Mariana Čambala na Bikini Fitness Campu a vedle mě stojí Žaneta. Ahoj. Ahoj. Jak se cítíš po fitness campu? Co ti to dalo? Cítím se výborně. Fitness camp mě dal hodně zkušeností. Vím, jak mám na sobě zapracovat, abych se zlepšila v pózování. Je toho opravdu hodně. Co bych k tomu mohla říct? No, našla jsem si spoustu přátel nových a hlavně nový rozhled, kam se posunout dál, jakého trenéra vybrat. Jo, a určitě chci dál soutěžit. Kdy jsi se rozhodovala o tom, že se přihlásíš a proč jsi nakonec přihlásila? Přihlásila jsem se díky Instagramu, protože jsem viděla reklamu na Instagramu a to mě přesvědčilo o tom, když jsem se podívala vlastně na Instagramový profil, tak to mě přesvědčilo o tom, že to chci vyzkoušet, tenhle bikini fitness camp. V čem tady ten bikini fitness camp splnil tvá očekávání a v čem je třeba i předčil? Splnil hlavně, no, já jsem nevěděla, do čeho přesně jdu, ale přijde mně, že opravdu jsou tu lidi, kteří tomu rozumí a vědí, co dělají a dokážou nás nějakým směrem posunout a naučit nás něco víc a hlavně, aby jsme začali více o tom vzdělávat a posouvat. Je jedna věc, která tě překvapila vůbec nejvíc toho, co ses naučila? Překvapilo mě možná to, že zas tak jednoduchý není to pozování. Že člověk fakt má na sobě makat a pozování je úplně number one, prostě nejdůležitější. Srovnávala ses takhle s ostatníma holkama a pomohlo ti to srovnání se zlepšit, protože si na nich mohla vidět chyby a třeba si mohla vidět, co dělají líp jak ty. A podle toho si ty nějak mohla upravit to, jak ty to sama pak budeš dělat? Ano, dá se říct, že jo, ale samozřejmě nejvíc jsem se zaměřovala sama na sebe, abych zlepšila svoje nedostatky. A ty nedostatky jsem našla a budu na nich pracovat, abych je odstranila a zlepšila se. Jak těžký je soustředit se na tu chůzi, protože já jsem chlap, já jsem to ani nikde na těch podpatkách vyzkoušet ještě nemohl. Je to hodně těžký, je to hlavně o rovnováze. A když ji nemáte, tak je to hodně těžký, člověk ji musí získat. Jako, není to tak jednoduchý, ale někteří chlapi to umí. Tak možná vyzkouším. Doporučila by si Bikini Fitness Camp Saskie Cakoci i dalším začínajícím nebo už zkušenějším Bikini Fitness Camp? Určitě ano. Stojí to za to a myslím si, že to každýho posune dál. Určitě do toho běžte. Děkuju za rozhovor. Já taky děkuju.